Ahoj Kubo. Ahoj Kubo. Kam jedeš? Já jedu na letiště metrem. Metro jezdí až na letiště a tam jedu autem. To je zaručeně rychlejší. To si teda nemyslím. Chceš se vsadit? Rád se vsadím. No a kdem na to? Metrem na letiště pod 30 minut a ušetřil jsem za parkování. Neberte to. Kuba měl pravdu, kdyby to metro tady bylo, tak bych to letadlo normálně stihnul.